To bylo zajímavá taková zkušenost, kluci určitě taky, že jo, když si mohli zatrénovat pod doopravským profesionálem, že jo, a s těma klukama, co teda kopili tu první ligu, tak já si myslím, že to bylo dobrý a když bychom vyhráli zase to berem. Nejvíc mě překvapila ta účast, velká účast, to je 18 nebo 20 lidí skoro, jo, takže to je nádhera, vidíte, že se hraje tady za osvětlení umělého místního a kluci jako radosti a chutí hrajou a vůbec neberou potaz, jestli je to má nebo není, takže to je ten elán, ta chuť, to je nádhera. No, pro kluky to musíme vždycky udělat tak, tady na této úrovni soutěže, tak aby je to bavilo. Jsme to udělali zábavnou formou, víceméně herní. Samozřejmě si u toho trošku i zaběhali, aby z toho měli taky nějakou žízeň po té práci. S brankářem jsme se zaměřili na koordinaci, na rychlost, na dynamiku. Dělali jsme osmičky mezi kuželama, proskakovali jsme si probal na zem, do boku. Nějaký nový cviky, co jsem viděl, jak od trenéra, tak od brankáře. Brankář super, pro mě zpříjemnění. Tak mi se to líbilo. Bylo to výborný. Jsou zničené jak blázen. Bylo to super, zajímavá zkušenost. No, mě hodně, doufám, že nám to něco přinese. Kopeme za fotbal, je určitě zajímavá zkušenost, je to pro ty tady ty menší kluby určitě zážitek. Pro tyhle kluky na těchto úrovni poznají se s těma ligovýma hráčama, kteří tady dneska třeba s náma přijeli, poznají, že to trénování je trošku jen černý, než to vypadá z televize, když vidí ty zápasy, že to je trošinku jiný, takže já si myslím, že v obou straně je to přínosný.